Takže ahoj lidi, my vás zdravíme samozřejmě s Mírou. Čau lidi. Je to tady znovu ve hře World of Tanks, akorát to bude taková menší informačka. Brali jsme si teda ještě 10. týry, jsme na mapě Perlová řeka. A vyřazíme doprava. No a vlastně ta informačka je o tom, že na tomto kanále vlastně jste viděli, teď jsme tam vydali někdy první vlog, který byl zaměřený, co budeme točit a kdy to budeme točit, tak ještě taková doplněná informace. Nebudeme v tom samozřejmě točit pouze my dva. V jednom díle vlastně Warface už jste viděli, že jsme tam byli čtyři. Takže máme vlastně, my dva budeme takový hlavní. My budeme hlavně točit World of Tanks, No a samozřejmě. my budeme takový hlavní, jakoby, který budou možná Aktéři. ve všech videích. No, nevím, jestli na všech, ale určitě se budeme snažit být na většině z těch videí. No a vlastně s náma tam budou točit asi ještě tuším čtyři další lidi. Takže každý vlastně bude s náma hrát trošičku jinou hru. Podle toho, co vlastně hrajou oni, tak vlastně budeme hrát tak v celku i my. To Takže bude na tohle dobré. se můžete těšit, já tu mám už také stovku míru. Jedu. Jestli bys mohl nějak zakročit. Hele, mohl bych, kdybych tam mohl dojet. Hele, ten tank jako není tak rychle jako ten tvůj. No, jasně. Jinak, kdo by se teď od nás těšil na nějaký pěkný video, tak jsme v tom vlogu říkali, že o víkendech budeme točit. Dneska je pátek, takže... Možná už i dneska něco natočíme, ale určitě zítra. Takže krom tohohle videa, který teda vyjde asi dneska, což je vlastně ten pátek, tahle informačka, tak vlastně v sobotu by mělo vyjít nová série. Což je Ano. ten Heroes and Generals. Pak by mohl teoreticky vyjít i nějaký jiný video, ještě vlastně nejsme dohodnutí pořádně, co budeme ještě točit. Ale určitě Heroes and Generals, na to se můžete těšit. Určitě zítra bude video z tohohle, takže... Ježišmarja, druhá je stovka. Zase střílí hit. Ne, nestřílí to. My už je máme na zádech. Na mě tu jde víc tanků, já docela potřebuju pomoct. Já už nemůžu. Já jsem dead. Uh-oh, noob team, Sakra. No, my jsme se nějak zahráli do hry, až jsme si nevšimli, že to je 1-9. 2-9. No, tohle je prostě standardní bitva, kterou můžete hrát všude. No, ale jak jsme říkali na začátku videa, tohle video není prostě jak hrát tanky, to bylo jen tak na pozadí. No, jde o to jenom, aby jsme vás informovali o tom, co bude. Takže Takže... vůbec nekomentujte to, jak jsme hráli, prosím. Asi přesně tak. Takže já bych řekl, že jsme asi už řekli všechno, prostě nebudeme na tomhle kanále jenom my dva. My dva budeme ty hlavní, ale s náma tady bude teda těch pět dalších lidí. No, asi tak. Podle toho, jak často budeme natáčet, no podle toho, jak oni budou mít čas, tam budou chodit i videa od nich, nejen od nás. No a doufám, že se vám taky budou líbit. Takže kdybyste někdy viděli video z našeho kanálu a nebyli jsme tam ani jeden z nás dvou, tak je to z tohoto důvodu. Takže já si myslím, že jsme řekli všechno. Asi ano. A jinak samozřejmě další informace, třeba na zodpovědění vašich otázek, bude časem další vlog. A nebo pokud budete chtít rovnou odpověď, nemůžete napsat do komentů a my vám na to samozřejmě rádi odpovíme. Není problém. Přesně tak. Takže, já už bych to ukončil možná.
No, klidně můžeš, tak děkujeme, že jste toto video, které bylo čistě jen informační, zkoukli, že se vám asi možná nelíbilo, ale šlo jenom o to vás informovat, no a zase někdy příště, takže zatím ahoj. Čau, čau.